Aktuality z Kopřivnice, to je nabídka příštích minut na programu KTK. Vítejte při sledování kopřivnického magazínu. Nejprve stručný přehled dnešního vydání. Dnes se připojíme k lampionovému průvodu. Podíváme se, jak pokračuje výměna kostek na ulici Štramberské a navštívíme týden zdraví ve škole Floriana Bayera. Na chvilku se zdržíme u semaforu v Závišicích, který usměrňuje dopravu směrem na Bodovec kvůli výstavbě chodníků. Dále na vás čekají aktuality z KTK a zprávy z radnice. Blok kulturních událostí nabízí pionýrský sedmikvítek, výstavu fotek ze soutěže Kopřivnice mýma očima a novou výstavu v K-galerii. Sportovní přehled připomene úspěch Tatrovky v Číně, závody v severské chůzi, první turnaj Nerfligy a podrobný výsledkový servis kopřivnických klubů. Na závěr tu je dnes i kalendárium, 4 zajímavé události z listopadové historie Kopřivnice. Máme za sebou nabídku dnešních reportáží a teď už pokračujeme blokem zpráv z města. Ve čtvrtek 17. listopadu v podvečer se u pomníku Milady Horákové u základní školy stejného jména sešly stovky dospělých a dětí z Lampionky, aby si připomněli události let 1939 a 1989. A poté se jako svítící průvod vydali na náměstí k soše Tomáše Garrigua Masaryka, kde oslava dne boje za svobodu pokračovala. Vzpomínkové setkání jako tradičně od 17 hodin začalo v areálu základní školy doktorky Milady Horákové u pietního místa. Na úvod zaznělo několik písní Karla Kryla v podání Martina Galy. Následovala promluva starosty Miroslava Kopečného a s připomenutím historického odkazu tohoto významného dne vystoupil také člen Konfederace politických vězňů Zdislav Zíma, bývalý agent francouzské tajné služby a držitel statutu válečného veterána. Po proslovech a položení kytic k pietnímu místu si všichni účastníci společně zaspívali českou hymnu. Poté již bubeníci ze základní umělecké školy Miss Music udeřili do bubnu a celý průvod s lampiony a svíčkami se vydal na Masarykovo náměstí. Tam byl pro všechny účastníky připraven horký čaj. Doprovodné pásmo pokračovalo od 17:30, kdy na pódium vystoupila Lenka Hrůzová. Ta si pro příchozí připravila několik písní z repertoáru Marty Kubišové. Tím bylo setkání v Kopřivnici ukončeno. Sluníčko, které příjemně rozehřálo uplynulý týden, povzbudilo i stavaře, takže práce na likvidaci kostek z ulice Štramberské pokračovaly v nečekaném tempu. Stále se tak daří dodržovat časový harmonogram. V úterý byla položena první asfaltová vrstva před katolickým domem. V rámci rekonstrukce této ulice v hodnotě zhruba 38 milionů korun jsou kompletně vyměněny všechny povrchy komunikace, a to tak, že nejdříve je odstraněn stávající kostkový povrch a tam, kde je potřeba, jsou opraveny podkladní vrstvy. Odstavné pruhy komunikace jsou nově dlážděny žulovými kostkami. Průjezdné pruhy jsou z asfaltobetonu. Protože jde o 1370 metrů dlouhou komunikaci, je realizace rozdělena do dvou etap a několika úseků. Souběžně se realizují dva stavební úseky v délce zhruba 400 metrů. První od katolického domu, od křižovatky s Volkrovou ulicí až po křižovatku s ulicí Erbenovou a třetí po ulici Pavla Nerudy. Úsek před hasičskou zbrojnicí se začne opravovat až na jaře. Stavební práce přináší chodcům i řidičům značné komplikace. Větší část parkoviště před katolickým domem je vyčleněna jako zařízení stanoviště pro odstavení techniky. Opravená část je jedním pruhem průjezdná, ovšem pouze s velkou opatrností. Komplikace vznikají především v místech vjezdů do bočních uliček, kde není možno sledovat světla semaforů. Díky slušnému počasí byl před katolickým domem již položen asfalt. Další pokládka bude pokračovat v první polovině prosince. Opět bude záležet na klimatických podmínkách. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem bytu o velikosti 1+3 na ulici Alšova. Byt je určen širokému okruhu zájemců. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 7. prosince do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy, kde také obdržíte formulář přihlášky. Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska s přicházejícím adventem varuje před nekalými praktikami nejrůznějších prodejců. Spotřebitelé by měli vybírat pouze ověřené internetové obchody, zajímat se o kladné reference a ohlasy. Vždy by měli volit platbu na dobírku, tedy až po dodání zboží.
Většina spotřebitelů nakupujících na internetu již ví, že mají takzvaný čas na rozmyšlenou, tedy právo od smlouvy ustoupit bez udání důvodů do 14 dnů od převzetí zboží. Také například při nabídce bleskové výměny výrobku v kterékoliv prodejně po celou dobu záruky by si měl kupující dobře prohlédnout prodejní doklad, zda si tuto službu nezaplatil, aniž by na to byl předem upozorněn. Podrobné informace o takzvaných domech s pečovatelskou službou v Kopřivnici se dozví všichni zájemci na veřejném jednání pracovní skupiny Seniori, které se uskuteční 7. prosince v 10. patře radnice. Bude představen vývoj bydlení, pravidla pro přidělování bytů, proces a podávání žádostí, způsob přijímání klientů, pořadníky a podobně. Přítomní budou také zástupci domovů pro seniory z Příbora, Nového Jičína a Frenštátu pod Radhoštěm. Moravskoslezský kraj se potýkal se silným větrem, hasiči museli vyjíždět k více než 30 zásahům. Kopřivničtí mají na kontě jeden zásah, byli přivoláni k pádu stromu v Mniší. Vlivem silného větru došlo 21. listopadu odpoledne k částečnému vyvrácení borovice nad rodinný dům. Hasiči za pomocí výškové techniky provedli její postupné pokácení, aby dále nedocházelo k ohrožujícímu stavu. Tak jako obvykle před koncem roku budou připraveny v centru města trhy. Nejprve se na pěší zóně ve dnech 30. listopadu a 1. prosince objeví mikulášský jarmark a poté ve dnech ve středu a ve čtvrtek 21. a 22. prosince vánoční jarmark. Město Kopřivnice zve především rukodělné výrobce a prodejce vánočního zboží, co by vystavovatele. Několikaměsíční pokles nezaměstnanosti pokračoval také v měsíci říjnu. Během zimy však budou statistiky zřejmě stagnovat nebo mírně vzrostou. Podle údajů zveřejněných Úřadem práce k 31. říjnu činila míra nezaměstnanosti v našem regionu jen 4,9%. K 31. říjnu evidoval Úřad práce České republiky celkem 366 244 uchazečů o zaměstnání. To je o 12 014 méně než v září. Podíl nezaměstnaných osob klesl na 5%, v říjnu 2015 to bylo 5,9%. Zaměstnavatelé nabízeli prostřednictvím Úřadu práce v České republice 139 063 pracovních míst, což je nejvyšší říjnová hodnota od roku 2007. Krajská pobočka v Ostravě registrovala k poslednímu dni října úhrnem 62 633 lidí. To je snížení oproti září o 1664 osob, čímž také klesl podíl nezaměstnaných na hodnotu 7,3%. Velmi dobře je na tom celý okres Nový Jičín. Celkově na Novojičínsku hledá práci 4474 osob. Pracovních míst ubylo, k dispozici je jich 2152. V přepočtu tak na jedno pracovní místo připadne 2,08 žádosti o práci. Počet evidovaných uchazečů o práci na Kopřivnicku na konci října tohoto roku dosáhl celkové hodnoty 1283 žadatelů. V přepočtu činí podíl nezaměstnaných osob 4,4%. Počet nahlášených volných pracovních míst stagnuje. Kopřivnice má k dispozici 710 nabídek. Nově se na pracovním úřadu zaregistrovalo 149 lidí. Kvůli parkování na sídlišti Sever se lidé sešli znovu, a to 23.11. v prostorách základní školy 17. listopadu. V pořadí druhé veřejné projednání mělo za cíl, aby si lidé vybrali z navržených variant odstavného parkoviště tu, která jim nejvíce v dané oblasti vyhovuje. Přes 30 lidí si zhruba po dvou hodinách diskuze zvolilo variantu číslo 2, která nabídne nově 55 parkovacích stání. Architekt města Milan Šmíd na začátku celý projekt představil, včetně tří navržených variant, a zároveň nabídl otázky, na které radnice chtěla znát názor lidí, a to v jaké míře má být parkoviště oploceno, jak má být upravena a zredukována zeleň a zda může být parkovací stání z materiálů šetrných k přírodě. Ohledně zeleně lidé volili jen pás v zadní části a méně vepředu, aby měli lepší výhled na auta. To stejné se týkalo i plotu, který by měl oddělit areál kravína a parkoviště, a část parkoviště by měl plot chránit z východní strany. O další části plotu lidé zájem neměli.
Navrženo bylo také rozšíření vjezdu na ulici Moravskou, které by mělo navazovat na výjezd parkoviště kvůli větší bezpečnosti. To zástupci města přislíbili v plánované dokumentaci vyřešit. V rámci materiálu se přítomní nebránili zatravňovacím roštům s oddělující pevnou částí mezi auty. Materiálem zvolen proto, aby stavbu nezatížili velké náklady na svod dešťové vody. Celá akce se nyní bude připravovat. V rozpočtu jsou peníze na pořízení dokumentace a pokud zastupitelé schválí hrubým odhadem částku kolem 6 milionů korun do rozpočtu na příští rok, mohlo by se začít s budováním ještě v závěru dalšího roku. Základní škola Floriana Bajera stále přichází i s novými nápady pro výuku. Celoroční preventivní projekt vyvrcholil týdnem zdraví od pondělí 21. do pátku 25. listopadu. Školáci si hráli a hýbali se při výuce i o přestávkách. Škola se stala k 1. září 2016 běžnou základní školou a poskytuje základní vzdělání v běžných třídách. Doposud byla otevřena jedna třída s prvky Montessori pedagogiky pro žáky 1. až 5. ročníku. Projekt prevence rizikových projevů chování si škola poprvé vyzkoušela už před 2 lety. Letos navázala na tehdy získané zkušenosti. Projekt je celoroční. Nejzajímavější aktivity se konají 2x ročně. Na jaře a na podzim týdny zdraví. Letos jsme se tedy k tomu projektu vrátili, máme pokračování Týdny zdraví ve škole 2 s takovým podtitulem Aneb s etikou a etiketou do života správnou cestou. V tomto názvu v podstatě je obsáhnuté, čemu všemu se budeme i věnovat. Realizace projektu obnáší zhruba 70 tisíc korun. Částkou 51 400 pomohla dotace z programu Moravskoslezského kraje na podporu aktivit oblasti prevence rizikových projevů chování. Do projektu se zapojila celá škola, včetně přípravné třídy, tedy celkem 68 žáků. Nejrůznější pohybové, preventivní aktivity, aktivity zaměřené na výchovu ke zdravému životnímu stylu, zdravé vaření, probíhalo první pomoc, teoreticky, ale i prakticky nácvik první pomoci s pracovníci záchranné služby, interaktivní program pro žáky 1. stupně s psycholožkou, který zase byl zaměřen na prevenci rizikových projevů chování, turnaj v pingpongu, střelba ze vzduchovky. Jednou ze zajímavých aktivit v Týdnu zdraví byl oblíbený a ve škole často používaný kinestetický, tedy pohybový učební styl, který vychází a vhodně zapadá do Montessoriho pedagogiky, na kterou se pedagogové ve škole Floriana Bajera stále více zaměřují. Je to takzvaný kinestetický pohybový styl učební, kdy žáci prostřednictvím pohybu si opakují v podstatě věci z jazyka českého, z matematiky, z prvouky, vlastivědy. Tak to se nám do velmi vítáme, protože nemusí žáci jenom pouze sedět v lavicích a hlásit se a psát a číst, ale můžou za pomocí pohybu si všechny ty vědomosti v podstatě opakovat. Novinkou byl přestávkový program, který vychází ze skutečnosti, že děti mají celkově málo pohybu a další sezení v lavicích mimo výuku je zbytečné a tento čas o přestávkách by se dal smysluplně využít. Dětem jsme nabídli nejrůznější možnosti, jako jsou třeba švihadla, skákací míče, pexeso, které si vyrobili v pracovním vyučování, látkové člověče, nezlob se, starší žáci hráli hru Twister, při které se pohybují i zasmějí, takže žáci si mohli vybrat podle své volby a trávit přestávku účelně, nemuseli jenom třeba sedět v lavici nebo bloumat po chodbě. Především starší školáci měli proti pohybovým přestávkám výhrady a námitky a jen neradi odkládali sluchátka a mobilní telefony. Nakonec ale přišli na to, že pohyb je vlastně baví. Další týden zdraví se ve škole Floriana Bajera chystá na jaře. Dopravu v obci Závišice směrem na Borovec již 2 měsíce brzdí semafor, který usměrňuje průjezd nebezpečnou zatáčkou na konci Závišic. V současné době, kdy se pracuje po celé délce nového chodníku, je interval dokonce nastaven na průjezd 1 km. Řidiči si ale již brzy oddechnou. Stavba by měla být hotová do konce listopadu. Příčinou dopravního omezení je chodník, který právě v této části obce v posledních letech již výrazně chyběl.
Nebezpečí pro chodce znamenala především ostrá, nepřehledná zatáčka. S postupující výstavbou nových domů na konci původní zástavby chodník žádalo čím dál více lidí. V září byla zahájena výstavba chodníku v délce 430 metrů, kdy souběžně je budována kanalizace. Investorem je obec. Náklady na realizaci se vyšplhaly na 3,8 milionů korun a 53% je hrazeno z dotací ze Státního fondu dopravní infrastruktury. 1,75 milionu korun našla obec ve svém rozpočtu. Chodník bude bezbariérový. Semafor bylo potřeba umístit na počátku stavby právě v místě prudké stoupající zatáčky. Doba čekání na červenou pro řidiče se v průběhu výstavby průběžně měnila podle charakteru stavebních prací. Vzhledem k tomu, že počasí stavbě zatím přeje, termín dokončení chodníku v listopadu by měl být dodržen. Už nyní se připravuje další projekt. Obec chce stavit chodník z lokality Paličky směrem na Příborské paseky. Umělecká a kulturní akce, která má 7 kategorií, tak by se dal nazvat Pionýrský sedmikvítek. Jedno z oblastních kol této celostátní postupové soutěže hostil v sobotu 12. listopadu dopoledne kinosál Kulturního domu v Kopřivnici. Opět se představili nové talenty, které ohromily porotu a dostali doporučení do celostátního finále. Sedmikvítek má na svém kontě již 18 ročníků a všechny pod taktovkou kopřivnické pionýrské skupiny. Tato kulturně umělecká soutěž je určena všem pionýrským oddílům, školním sborům, liduškám, ale také dalším zájemcům, kteří umí zpívat, tančit nebo hrát na jakýkoliv hudební nástroj a nebojí se vystoupit na veřejnosti. V Kopřivnici se soutěžilo v kategoriích hudba, divadlo, tanec a dětská porta. Ve svých věkových kategoriích byli ti nejlepší soutěžící nominováni do republikového finále do Českých Budějovic, Ostravy a v Holešově. V první polovině akce vystoupily všechny taneční vystoupení, po přestávce poté zpěv, recitace a dětská porta. Než porota vše vyhodnotila, tak na scénu přišel Pavel Kohn, který zaspíval tvorbu Karla Kryla a děti naučil moderátor i jednoduchý tanec. Nejvíce zastoupenou kategorií byly letos tance. Celkem viděli diváci 25 vystoupení. Porota to měla opravdu těžké, neboť hodnotila krásné a povedené tance skupin a v další kategorii například solospěváky či dua. Katolická beseda Kopřivnice vyhlásila fotografickou soutěž pro amatéry Kopřivnice mýma očima. Přihlásilo se 20 fotografů se stovkou fotografií. Všechny práce, včetně těch oceněných, si můžete prohlédnout v Katolickém domě. Fotosoutěž byla vyhlášena spolkem Katolická beseda v červnu a trvala do 31. září. Cílem bylo nabídnout možnost porovnat si své schopnosti s ostatními autory, pobídnout k fotografické tvorbě a příležitost setkat se a vidět Kopřivnici očima těch druhých. Místo pořízení fotek bylo přesně ohraničeno. Záběry bylo možno pořídit pouze na území Kopřivnice. Téma bylo volné. Účastnice mohli začátečníci i profesionálové. Nakonec se mezi sebou utkali pouze amatéři. Vítězné snímky vybrala porota ve složení Kamil Mrva, co by předseda, spolku Katolická beseda Bohdan Vojkovský z Fotomoravy, ředitele Lašského muzea Pavel Dvořák, fotograf Karel Kudera a Stanislava Rašková. Vernisáž výstavy uvedl Kamil Mrva a zamyšlením na téma amatérská fotografie doplnil Pavel Dvořák. O hudební doprovod se postaralo duo BND Springs Alžběta Falcníková a Judita Šprochová. A pak se již rozdávaly ceny. Nejlepší fotografie pořídili Simona Veslijová, Jaromír Vrtělka a Lucie Tvarůšková. Výstava potrvá do dubna 2017. Nezvykle v sobotu 19. listopadu zahájila K-galerie v Šustalově Víle novou výstavu. Pod názvem 65/66 tu najdete kresby, malby, keramiku a textil několika výtvarnic. Byla to poslední varnisáž v letošním roce. Společným atributem poslední letošní výstavy je škola. Ta je spojnicí všech vystavených prací a jejich autorek. Jsou to totiž spolužačky, které společně absolvovaly vzdělávání na pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci a zůstaly v oboru. Od té doby učí na základních a uměleckých školách a každá svůj výtvarný talent ve svém volném čase dále rozvíjí.
Některé tvoří, vystavují, ilustrují knížky, ale především se věnují rozvoji uměleckému talentu ve svých třídách. Ukázkovým příkladem tohoto společenství je Kateřina Zámišková, učitelka výtvarky ze základní školy Emila Zátopka, která v komorním prostředí suterénu Šustalovy vily již 5 let vede galerii obrazů, keramiky, šperků a dalších drobností. Skupinová výstava, lépe možná setkání kamarádek a bývalých spolužaček, měla být v podstatě úplně poslední, na rozloučenou s galerií. Nakonec z toho bude jen poslední výstava v tomto roce. Učitelky vystavují do 30. prosince. A je tady sportovní blok. Tatra je jediná značka nákladních vozidel na světě, která se může pochlubit mistrovskými tituly z Evropy a Číny. První získala před 15 lety, druhý právě letos. Mistrovský titul z čínského šampionátu v track racingu vybojoval David Vršecký a tým China Bagera Racing. Během letošní závodní sezóny porazil David Vršecký za volantem okruhového speciálu Tatra Fénix veškerou konkurenci. Vyhrál všechny vypsané závody a získal tak pro nás poněkud exotický titul. Závody tahačů na okruzích v Číně se těší obrovské popularitě. Sledovanost televizních přenosů se počítá v desítkách milionů. Díky enormnímu nasazení a 100% úspěšnosti si David Vršecký hned v prvním roce své účasti v čínském mistrovství závodu tahačů na okruzích vybudoval výbornou pověst a strhl na svou stranu širokou fanouškovskou obec. Vršecký a Tatra to jsou letos dvě jména, která rezonují čínským motorsportem. Titul čínského šampiona je dalším významným zápisem do historie nejstarší české a zároveň středoevropské automobilky Tatra, která příští rok oslaví rovných 120 let od výroby prvního automobilu se spalovacím motorem. Jako novinku před posledním ligovým během uspořádal místní atletický klub Emila Zátopka závod v severské chůzi. Na start přilákal 29 účastníků. Závod místní klub uspořádal po dohodě s Alenou Knapovou. Někteří přišli především závodit a část lidí si chtěla jen otestovat svoji zdatnost. Kořeny tohoto sportu jsou ve Finsku. Základem je chůze doplněná prací obou paží s hůlkami. Střídá se zde pravá ruka s levou nohou a naopak. Nordic walking, zařazený mezi cardio fitness aktivity, je vhodný pro každého, a to i bez ohledu na věk. Pro tuto sportovní disciplínu platí 3 pravidla. Povolena je pouze chůze. Vždy je na zemi současně jedna noha a jedna hůl, a běh je zakázán a byl by jednoznačným důvodem k diskvalifikaci účastníka závodu. Hned po startu nasadil největší tempo slovenský účastník Tomáš Fianta, který 2 okruhy v délce 2530 metrů zvládl za 15 minut a 50 vteřin. S více než 2minutovou ztrátou došel druhý Slovák Dušan Greguš a domácí Michal Vašina skončil třetí. Kategorii chlapců ovládli domácí závodníci. První se v Ciri objevil Jakub Holub, druhý Jiří David a třetí jeho bratr Vojtěch. Za to v ženské kategorii na prvních 3 místech neskončila ani jedna Kopřivničanka. 18 minut a 44 vteřin byl čas vítězky Kristýny Schejbalové ze Zlatých hor. Mezi dívkami už to byl opět domácí triumf. Viktorie Janková brala zlato, Barbora Rašková stříbro a pro bronz si došla Julie Davidová. V cíli dostali nakonec všichni účastnické listy, medaile a zahřát se mohli také čajem. Minulý týden v magazínu jsme vám představili Nerfligu, nový sportovní kroužek pod hlavičkou Domu dětí a mládeže, který využívá moderní plastové Nerf pistole. V neděli se kluci střetli v prvním kopřivnickém turnaji. Přihlásilo se celkem 12 týmů. První turnaj tříčlenných družstev v souboji Nerf pistolemi proběhl v tělocvičně základní školy doktorky Milady Horákové, kde už zhruba měsíc domácí hráči trénují strategii střelby s plastovými šipkami. Hrálo se ve dvou věkových kategoriích do 12 let a 13 let a více. Kategorie do 12 let byla vzhledem k velkému počtu účastníků, tedy 10, rozdělena do 3 skupin. Z každé skupiny po vzájemných soubojích postoupil jeden tým, který si to rozdal s ostatními vítězi skupin ve finálové skupině o celkové umístění. V kategorii 13 let a více hrála jedna skupina, ze které postoupili 2 týmy do finále. Souboje byly vedeny podle pravidel Nerf ligy a všichni si dostatečně zastříleli. Jak vše dopadlo, v kategorii do 12 let se stali vítězi bojovníci družstva Global Elite, druhý skončil tým LFC a bronzovou příčku ukořistil tým Nerf. V kategorii 13 let a více vyhráli bojovníci týmu Viktor Prohraje, když porazili ve finále tým Kopřivničtí Rangers. Na řádný průběh přestřelek a sporných momentů dohlíželo 6 rozhodčích. Ondřej Dobijáš byl 17. listopadu nejrychlejším běžcem závodu kolem koupaliště. Zároveň byl vyhlášen nejlepším běžcem mezi muži v letošním ročníku Lašské běžecké ligy.
Na start posledního běhu se u volejbalových kurtů postavilo 35 závodníků. Trať 8. ročníku byla oproti předchozím změněna kvůli stavebním omezením. Na běžce tak čekala 5-kilometrová trať, která byla letos složena ze 4 okruhů. Vedla kolem koupaliště k městské ubytovně a kolem skautského centra zpátky k volejbalovým kurtům. Favoritem byl Kopřivničan Ondřej Dobijáš, který očekávání splnil. Avšak traťový rekord, který drží Tomáš Blaha z kroměřížského klubu, Dobijáš nepřekonal. Zaostal za ním zhruba o minutu a čtvrt. Ondřej Dobijáš jako nejrychlejší běžec závodu kolem koupaliště přeběhl cílovou čáru v čase 18 minut a 37 vteřin. S minutovou ztrátou jako druhý doběhl Milan Sochor z místního atletického klubu. Trojici nejrychlejších běžců uzavíral v absolutním pořadí Jiří Kramoliš. Nejrychlejší ženou byla z našeho klubu Darina Krauzová. V kategorii muži nad 60 let obsadili naši běžci medailová místa. První skončil Alexander Neuwirth, následován Josefem Kvitou a Petrem Jedinkem. Jiří Zátopek v kategorii muži C bral třetí místo. V mužích B byl nejrychlejší Radek Raška a na třetí příčce skončil z domácích Martin Hrnčíř. Po závodě proběhlo v restauraci slavnostní vyhlášení celkových výsledků letošního ročníku Lašské běžecké ligy. V mužích byl vyhlášen jako nejlepší Ondřej Dobijáš. Milan Sochor obsadil třetí místo. V ženách zvítězila Kateřina Klepáčová a na druhém místě skončila z místního klubu Darina Krauzová. Kategorii Masters vyhrál Alexander Neuwirth a druhé místo patřilo také členu kopřivnického klubu Josefu Kvitovi. Koncem měsíce nabízíme v kalendáriu tradičně 4 výročí. Dnes přiblížíme vznik kaple v Niší, požár montovny vagónů, bistu Klementa Gottwalda a představíme učitele Leopolda Víchu. Nejprve zamíříme do místní části, kde byla před 125 lety slavnostně vysvěcena kaple svaté Márie Magdalény v Niší. Její stavbu zahájil v roce 1885 u příležitosti milénia úmrtí svatého Metoděje příborský kaplan Antonín Cyril Stojan, pozdější olomoucký arcibiskup. Stavební plány zhotovil příborský stavitel Bedřich Karzedr. Poté, co byl v roce 1887 A.C. Stojan přeložen do Veřovic, kapli dokončili občané Mniší. Dostavba a vnitřní výzdova byla financována veřejnými sbírkami. Oltář věnovali občané Vlčovic. V kapli jsou instalovány velmi vzácné varhany z poloviny 19. století, vyrobené novojičínským varhanářem Josefem Neusserem pro dřevěný kostel v Kopřivnici. Po jeho zboření v roce 1896 byly varhany převezeny do Mniší. Kapli a přilehlý hřbitov vysvětlil 22. listopadu 1891 příborský děkan Antonín Dolák. Ke stoletému výročí vysvěcení kaple v roce 1991 pořídili místní občané nový zvon, pojmenovaný po zakladateli kaple A.C. Stojanovi. Před 125 lety zasáhl kopřivnickou vozovou továrnu ničivý požár, při němž zcela zhořela montovna vagónů. Jednalo se o dřevěnou halu narychlo postavenou po zahájení výroby vagónů počátkem 80. let 19. století. Požár propukl 12. listopadu roku 1891 o 15:30 ráno na severním konci budovy, kde byla umístěna nýtovna. Dřevěná budova velmi rychle lehla popelem a požárem byly poškozeny také nové montážní haly postavené v její blízkosti. Další budovy, včetně zcela nově postavených továrních objektů, které doposud nebyly dokončeny a pojištěny, se podařilo včasným zásahem kopřivnickým dobrovolným hasičům zachránit. Vedení továrny společně s pojišťovnou hasičskému spolku za odměnu věnovala finanční dar na pořízení vybavení. I přes jejich obratné počínání škoda na budovách a nedokončených vagónech činila 123 tisíce zlatých, uhrazených pojišťovnou. Zápěti na místě uvolněném požárem vznikla nová montovna vagónů. Právě tento velký požár byl důvodem pro opětovné založení továrního hasičského sboru, který působí dodnes. Před 35 lety byla u základní 9leté školy na ulici Alšová odhalena bista prezidenta Klementa Gottwalda. Tehdejší kopřivnická čtvrť Klementa Gottwalda, která vznikla nobodovou výstavbou v jižní části Kopřivnice, potřebovala z tehdejšího ideového hlediska svou dominantu.